Ahoj, vítejte pod víkem. V tomto videu se naučíme hrát hru To nechceš. Jedná se o karetní paměťovou blafovací párty hru pro 3 až 8 hráčů s doporučeným věkem 8 let a víc. V této hře si mezi sebou hráči budou dávat dárky, které budou nakupovat. V obchodě ale fígle v tom, že tyhle dárky, poté co je odkryjeme a všem ukážeme, budou už jenom skryté. No a naším úkolem je pamatovat si, která karta kde je, a tedy kdo co komu dává. No a v případě, že se nám nezdá to, co soupeři dáváme, teda spíš, že se nám nezdá to, co od soupeře dostáváme, můžeme s tím nesouhlasit a pak se bude kontrolovat, jestli teda nám dával správnou věc a nebo ne. No a někdo z nás tu chvíli pak nebude mít pravdu a tudíž dostane trestní bod. No, ale to už trošku předbíhám. Pojďme se na to podívat pěkně od začátku. Tak, nejprve si připravíme hru. Vezmeme pořádně zamíchaný balíček karet a otočíme je lícem vzhůru. Tím jsme vytvořili obchod neboli dobírací hromádku. Každý z hráčů dostane jednu kartu, svůj první dárek. Hráč, který jako poslední dostal nějaký dárek, bude začínat. Začínáme s tím, že dobereme horní dárek z obchodu. A všichni se na něj podívají, takže pořádně ho ukážeme všem hráčům. My si samozřejmě také snažíme zapamatovat, co to je, a tenhle dárek otočíme. Od této chvíle ve hře už nesmíme ani my, ani nikdo jiný pod tuhle kartu nahlédnout a podívat se, co tam vlastně je, ale my si zatím všichni pamatujeme, že je to myš. Následně na rubu karty máme šipku. A tahle šipka nám říká, kterému hráči tenhle ten dárek pošleme. Takže my tu máme šipku doprava, tudíž soupeři doprava. Dáme dárek a řekneme mu k tomu, mám pro tebe pěknou myš. No a tím je na řadě hráč, který má u sebe dva dárky. Starší dárek, ten, co tu máme před sebou delší dobu, vezmeme. Všichni vědí, že je to polštář. Skryjeme ho, podíváme se na šipku a tentokrát hrajeme doleva. Takže dáme soupeři nalevo dárek a řekneme mu: Tady mám pro tebe krásný polštář. Tak a my vždycky, když dostáváme od někoho dárek, tak ho můžeme přijmout anebo ne. To znamená, že když ho přijímáme, řekneme: Děkuji a hrajeme dál. Takže tady zase máme dva. Dárky, vezmeme ten starší, co máme, otočíme ho a máme tu šipku doleva. Takže pošleme hráči po levici a zase všichni si pamatují, že jsou to hranolky. Takže řekneme, tady mám pro tebe krásné hranolky, soupeř bez problémů přijme, řekne děkuji, vezme svůj starý dárek, otočí ho a zase šipka mu říká, kam má dárek poslat. A řekneme mu: Tady mám pro tebe krásné jablko. Tak ho přijmeme, protože víme, že to jablko je, a řekneme: Děkuji, vezmeme svůj starý dárek, na který však už nemůžeme ani my, ani nikdo jiný se podívat, a pošleme ho doleva. Tady mám pro tebe krásné hranolky. Tak. A soupeř, který ten dárek dostává, tak může říct: Ano, děkuji a v klidu ho přijmout, anebo říct ne, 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 tohle z toho hranolky nejsou. V takovém případě se karta odkryje a zjistí se, jestli je nebo není tento dárek to, co jsme o tom tvrdili. Takže hranolky tu nejsou, je tu polštář, což znamená, že hráč, který ten dárek předával, dostává trestní bod. Dá si takhle z kartu k sobě a je to prostě jeho první trestní bod a začíná zase nové kolo. Takže hráč, který získá záporný bod, je na řadě, vezme nový dárek z obchodu, zase ho všem ukáže, aby všichni věděli, že je to kytara. A tento dárek z obchodu nedává k sobě, i když je to vlastně jeho nový dárek a má tu nějaký starý, tak nic takového. Nový dárek z obchodu se rovnou posílá. Takže máme tu kytaru, otočíme ho a šipka říká, kam posíláme. Takže tady máš krásný hudební nástroj, mám pro tebe kytaru. Tady soupeř poděkuje, vezme svůj starý dárek a zase ho pošle. Tady mám pro tebe krásné hranolky. No tak je zase tamhle na soupeři, aby buď to nesouhlasil, řekl ne, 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 tam hranolky nejsou, anebo poděkoval a Zase poslal svůj dárek, takže skryje popcorn a šipka mu říká, kam posílá dárek. Starý dárek tohoto hráče bude zase případně ve hře. No a takhle tak, se hraje tak dlouho, dokud některý z hráčů nezíská tři trestné body. Jakmile někdo získá třetí trestný bod, je konec hry. Na konci hry si hráči sečtou právě počet svých trestných bodů a ten, kterých má nejméně, ten se stává vítězem. No a ještě tu mám pro vás pár tipů. Nejste si jistí, jaký je váš dárek, když ho máte poslat? Nevadí, tvářte se co nejvíc sebejistě a posílejte ho naprosto s klidnou tváří, prostě tady pro tebe mám tenhle ten krásný dárek. Tak, abyste ostatní znejistili a když budete vypadat sebejistě, nejspíš si ostatní budou myslet, že asi máte opravdu to, co máte. Nebo naopak, můžete blafovat. Sice víte, co je váš dárek, ale můžete se tvářit, že si nejste a že se snažíte vzpomenout, co chcete předat. A tudíž zase můžete se snažit vybudit ten dojem, že daný hráč nemá dárek přijmout. A nebo to ještě můžete převrátit až takovým způsobem blafování, že vlastně sami nevíte pořádně, co tam máte. Ale můžete dělat, že blafujete o tom, že to nevíte. A tedy velmi okatě se tvářit, no já vlastně nevím a pak to teda jako pošlete a ostatní budou mít dojem, že se právě snažíte blafovat a tudíž vám to budou věřit, i když vy třeba nemáte vůbec páru, tak pokud vám tahle varianta hry přijde příliš jednoduchá, tak se dá hra stížit. Stačí, když si karty rozstřídíte na černé a bílé a budete hrát jenom s jednou polovičkou, protože v tu chvíli na herním plánu budete mít jen karty jedné barvy a budou se vám víc míchat a vlastně budete v tom mít ještě o to větší guláš. Další varianta, jak hru a anebo v případě, že hrajete jenom ve dvou hráčích, ono sice hraje od 3 do 8, ale máme tu právě takové malé pravidílko. No a pokud budete tedy hrát ve dvou, anebo chcete tu těžší variantu, zkuste to tak, že každému hráči na začátku dáte dva dárky. No a hrajte tedy na to, že dáváte ten třetí dárek. Takže tady se pošle semka, tenhle ten hráč vezme svůj nejspodnější, zase dá ho nahoru, tady hráči, ten si vezme svůj nejspodnější, pošle ho semka a vlastně tímhle tím způsobem můžete hrát právě onu těžkou variantu. Tak jo, to je celá hra, to nechceš. Takže pokud jste dokoukali až sem, nemusíte číst tištěná pravidla, můžete se rovnou vrhnout do hraní. To je pro tentokrát vše. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod víkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!